Dámy a pánové, vážení divadelní přátelé, přeju vám hezký podvečer. Divadlo je oproti jiným médiím, médium, které potřebuje dvě věci. A jednak to, že živí lidé usednou do sedaček v divadelním sále a přistoupí na konvenci, že všechno, co se bude dít před nimi, je skutečnost. A za druhé, živé lidi, kteří na tom jevišti, na těch prknech, kde je možné úplně všechno, začnou vyprávět svoje příběhy. Bohužel v současnosti tohle živé setkání se živými lidmi je to nejméně žádoucí, takže my nemůžeme pracovat a proto jsme hledali prostředky, jak přesto s vámi zůstat v kontaktu, jak vás třeba rozveselit nebo alespoň rozptýlit v těchto dnech. Jak mnozí víte, tak my máme takovou naši soukromou talk show na malé scéně, která se jmenuje Hovory na scéně. A rozhodli jsme se, že ty hovory na scéně trošku pozměníme k současné situaci, tak jak vidíte na mě, tak teď to budou hovory s rouškou a budeme vám představovat lidi, osobnosti, které jsou s Městským divadlem Mladá Boleslav nějakým způsobem spjati. A protože je teď dostatek času, tak se je budeme snažit představit také z úhlu, ze kterého je třeba tak úplně neznáte. Budeme se snažit tenhle seriál zachovat v pravidelnosti, že každý den v 18.00 ten rozhovor pověsíme na sociální sítě a byli bychom rádi, kdybychom se tak stali součástí vašeho dne. Tak já už tady mám vedle sebe prvního hosta a kdo jiný by to měl být než lodivod této firmy Městského divadla Mladá Boleslav a tím lodivodem, kormidelníkem a kapitánem je ředitelka Žaneta Benešová. Tak Žaneto, ahoj. Ahoj, dobrý Máš večer. Máš krásnou roušku. Máš to taky jsi... krásnou roušku. A děkuju. To jsi šila sama? Ne, to mi ušila kamarádka. Tak první logická otázka na tebe, jak se máš? Já musím říct, že mi to trvalo poměrně dlouho, než jsem vlastně byla schopna se přepojit do takového jiného módu, kdy vlastně najednou jsme zjistili, že to, co jsme měli pocit, že všichni musíme, takže najednou z toho nemůžeme nic a že najednou vyplavaly úplně jiné starosti, potažmo priority. Nevím, jak to máš ty. Já najednou jsem se dostala do situace, že vůbec nepotřebuju svůj diář. Jak jsi na tom tím? Já toho taky nepotřebuju, ale já jsem z toho zoufalý. Víš, já prostě tak jako jenom škrtám, co jsem měl dělat a samozřejmě to, že to teď nemůžu dělat, tak to neznamená, že to neudělám nikdy, tak se to akorát kopí, sune. No, ten dominový efekt bude zajímavý. Ale my se tady nechcem bavit o závažných věcech. A já když jsem přemýšlel, v čem tě tak diváci, naši fanoušci, můžou neznat, tak já jsem zjistil, že ty jsi manažer divadla, musím říct velmi dobrý manažer, ale tak na tom jevišti vidět nejsi. Takže mě by zajímalo, jak ty ses k tomu divadlu vůbec propracovala, protože to, co vím, tak tvoje původní profese, to, co jsi vystudovala s divadlem, nemá mnoho co dočinění. Tak kde ses vlastně v divadle obecně a v tom boleslavském potom naskytla? Petře, děkuju. Já teda pořád čekám na tu životní roli v těch kozačkách a v těch krojích, tak já věřím, že to jednou přijde. Ne, to Žaneta, prosím nás myslí nějakou českou klasiku. Ano, uklidním vás, kozačky a kroje již brzy budou. Ale to samozřejmě není můj sen, ani můj cíl, ani má životní cesta. Ta moje cesta životní byla úplně jiná a vlastně to divadlo šlo s tím, co jsem já chtěla dělat jakoby dvojkolejně, souběžně. Já jsem vždycky chtěla být paní učitelkou. Vždycky jsem chtěla učit a vůbec jsem to neřešila ani v 8. třídě, ani na gymnáziu. Moje cesta byla naprosto jasná. Takže já jsem chtěla studovat dějepis, tam jsem se nedostala. Takže jsem studovala učitelství prvního stupně v Ústí nad Labem a pak jsem vystudovala na Karlově univerzitě speciální pedagogiku a logopedii. Takže vlastně jsem neuvěřitelných 30 let jsem
jsem stála za katedrou. Počkej, ty umíš vyučovat logopedii? No to bychom tě někdy mohli zvát jako hlasovou poradkyni, víš, aby si vždycky poslouchala, jestli někdo má výslovnost, každý, všichni mají v pořádku, nebo... A ty jsi 30 let učila? Ano. Ty jsi učila první stupeň? Takže taky ty dětičky, co si vlastně musela učit úplně všechno? Ano. Od češtiny, přes výtvarku. Až po hraní na kytaru, všechno jsem je učila. A to všechno ty ovládáš? No. No, tak vážení diváci, já jsem třeba vůbec nevěděl, tak myslím, že třeba jedny ty skutečné hovory věnuje jen tvým dovednostem. Tak ale co to divadlo? No a... Protože Městské divadlo Mladá Boleslav není tvoje první zastávka? Moje první zastávka vlastně byla, kde se zrodila celá ta láska, byla v divadle na Vinohradech, protože můj dědeček byl inspicient a herec malých rolí nejdříve v divadle v Mostě a následně potom získal angažmá v divadle na Vinohradech. A to bylo takové, že my jsme jezdili na ty návštěvy do Prahy a bylo to jako velice vzácné dostat se do toho místa inspicienta a sledovat to divadlo. A dědeček vlastně měl obrovskou pokoru ke všem lidem, kteří stáli v zázemí toho divadla. Ale on nikdy nás jako netlačil, že musím tohle vidět, že se musím přijet podívat na tu premiéru. Já jsem vždycky byla spíš, že jsem se musela tam jako dostat, protože jsem samozřejmě byla rušivým prvkem pro něho. A dneska to vidím, když přijdu do inspice za Pavlem Nedvědem nebo za Michalem Kopčanem, tak ten člověk se musí soustředit a představa, že já jako pětileté dítě jsem tam rušila toho dědečka, no prostě nemyslitelné, že jo. Takže vlastně až když mě bylo nějakých 15, 14, tak jsem vlastně začala jezdit na pravidelné návštěvy do Prahy a dělala jsem pracovní listy pro základní školy po staré Praze, vždycky s divadelní tématikou, to znamená tam, kde se narodil, který autor, které hry. Vždycky to bylo nějakým způsobem jako tematicky vedené. A vlastně ta láska k divadlu vznikla tak jakoby nenásilně, tím, že jsem viděla tu pokoru toho dědečka, který vždycky mi připravil program na pátek, sobotu a navštívili jsme x divadel. No a pak mě má životní cesta z té kantořiny vlastně přivedla do Městského divadla v Děčíně, což je teda Stagiona. Tam bylo vyhlášené výběrové řízení a já jsem se do tohoto výběrového řízení přihlásila a zvítězila. A zvítězila jsem. Odtamtud se mimochodem my dva známe. Ano, a bylo to tak, že vlastně Děčín tím, že je Stagiona, tak já jsem objížděla divadlo pod Palmovkou, divadlo v Dlouhé, činoherní studio. Mimochodem teda samozřejmě spolupráce s divadlem na Kladně a divadlo Mladá Boleslav patřilo k těm pravidelným souborům, které do Děčína jezdily. No a my se ale neznáme z návštěvy Boleslavského divadla, protože ty jsi přijel na to představení. Ne, z Děčínského právě. Ano, a ty jsi přijel, ale s Terezou Kostkovou, ano, což to bylo vaše. To bylo představení, kde jsme prosím vás píchli a my jsme volali Žanetě, že je to strašně blbý, ale je tma a já jsem v životě neměnil kolo. Bylo jako hodně dávno a já jsem byl hodně mladý a hodně neskušený a moje první píchlý kolo, takže jsme volali, nevím ani jak to snad tenkrát nebyli, ani mobily. Já jsem volala, já si to pamatuju, protože ten sál byl plný 400 dětí, nervózní paní učitelky. A já volám, kde je teda Mikeska s Kostkovou. A my jsme byli na dálnici. A vy jste byli v Ústí někde. A pak jsme přijeli, protože jsem to opravdu vyměnil. Opravdu to jelo. To dnes tomu nechci věřit. No a když přinášíme ty dekorace, tak slyším, jak Žaneta říká velmi zvučným hlasem. Tam se ozvala ta logopedie. Seju hrášek na zelený prášek. A to se pleteš, to bylo kouká skřítek, kouká ven v malém domku za lesem. Tak to pardon, byla to tahle básnička. A tohle prosím nás pěkně, myslím, že tak 40 až 50 minut s těmi dětmi dělala, ale díky tomu
ty děti vlastně viděli dvě pohádky, protože my jsme ji opravdu potom zahráli. Ano. A paní učitelky se taky uklidnili, takže to nakonec dopadlo dobře. A já to bylo naše první setkání. Ano, a já jsem říkala, že to teda budeš mít hodně drahý tenkrát, protože jsem 3/4 hodiny hrála za Mikesku s Kostkovou, že jo. A jak ten čas běžel, tak ty jsi mi vlastně tenhle ten dluh mnohonásobně splatil, protože potom já jsem byla teda ředitelkou mateřské školy na Žižkově. A ty jsi tam za mnou přišel a pozval si mě s Pavlem Kekem na večerní setkání. A na tom setkání jste mi vlastně řekli, abych se přihlásila do výběrového řízení do Městského divadla Mladá Boleslav. Takže vlastně si to byl zase ty, kdo mě přizval do Boleslavy a tenkrát takže jsem se... Takže na začátku byla ta, takhle, ten no. Zajíček. A možná, že to skončí těma kozačkama v té... No skončí ne, ale určitě kozačky a kroje budou. Tak Žaneto, to je tvoje cesta do Boleslavy a já tady mám, dámy a pánové, není to kouzelný klobouk, kouzelníka pokus, to ne, je to můj prostě letní klobouk, protože nic jiného doma nemám. A tam jsou připravené ne všetečné otázky, myslím zajímavé otázky, tak si zalosuj. Jednu si mám. Jednu si vyber. A uvidím ji bez brýlí. Já ti když tak přečtu. Dobře. Odjíždíš na pustý ostrov a smíš si vzít 3 věci. Které to budou? To je těžká otázka. Věci rovná se lidi? Můžeš co? Tři prostě předměty. Můžeš si vzít psa, andulku, manžela. Myslím, že... Jako můžeš. Ale 3. Samozřejmě na tuto otázku jde odpovídat filozoficky, jde na ní odpovídat jako my se chceme bavit. Prakticky. Tak prakticky, no. Prakticky. Tak teď si vezmeš roušku, že? A tu ti nebudem počítat. No, právě. Teď tě nikam nepustí hlavně. Já jsem jednou hrála takovouhle psychologickou hru a vlastně jsem zjistila, že vzít sebou třeba semínko, aby ti vyrostla květina, aby ti z ní vyrostlo obilí, je strašně málo, protože když zjistíš, že máš semínko, tak potřebuješ konvičku na vodu, potřebuješ lopatku, aby si to semínko okopával, aby ti ta rostlinka vyrostla. Tak já to trochu upřesním. Jseš tam na 2 měsíce, jo? Nebo potřebuješ spasit lidstvo. Jo, nepotřebuju spasit lidstvo. Prostě budeš sama 2 měsíce na opuštěném ostrově. Jo, takže to je takový únik. Tak v pohodě. Tak já si beru sebou svíčku, knížku a sirky. No, já jsem se lek, že budeš mít svíčku bez sirek. Tak a teď ještě, Žaneto, na závěr, protože nechceme být dlouhý, chceme vás nechat jít třeba večeřet nebo něco takového. Máš něco, co ti pomůže, když se takzvaně nedaří, tak teď se nám úplně nedaří, a když člověk klesá na duchu, tak každý má nějaký jiný recept. Máš něco, co ty si řekneš, nebo uděláš, nebo si zaspíváš, nebo vyluxuješ? Tak já musím říct, že tahle ta situace pro mě přináší řadu poznání, ať je to ve vztazích k lidem, kteří nějakým způsobem každý se k této naší situaci nějak postavili. Tohle to třeba je výsledek práce našich garderobiérek a paní ekonomky a paní hereček, což si myslím, že je krásný výstup, jsou náležitosti a teďko to opravdu funguje. To, že lidé najednou zjišťují to, co je pro nás podstatné. Je to pro mě velice obohacující v téhleté situaci a upřímně se přiznám, že jsem měla situaci, že jsem měla slzy na krajíčku a měla jsem pocit, že se z toho potřebuju vybrečet. Takže odpověď na tvoji otázku, já tohleto nacházím v józe. A musím se přiznat, že teďko, kdy na to mám čas, tak opravdu cvičím každý den a yoga a takový ten okamžik, který mám sama pro sebe, tak tam nalézám obrovské množství energie. Děkuju, Žaneto. Dámy a pánové, to byla naše první návštěva, náš první host, náš lodivod, kapitán, velitel
na lodi zvané Městské divadlo Mladá Boleslav, Žaneta Benešová. A kdo přijde zítra? Třeba. Tak to já vám nepovím. Prostě si nás v 18.00 pustíte a podívejte se sami. A usmívejte se, protože i pod tou rouškou je to vidět. Hezké dny. Hezký večer.